Vítám vás u dalšího Lukáše minutky, neboli videa. To je jedno, jestli to říkám minutka nebo video, prostě popisově to bude jako Lukášova minutka, s tím, že tohle je ze 15. června, což je sobota, a ten den měla moje sestra jakoby oslavu, ale to nebudeme jako probírat, to není důležitá podstata, plus jsem se byl koupat v rybníku tady u nás a připravil jsem pro vás soutěž, co a jak do toho dát. Ale jsem se naučil včera lidi dělat vlastně i ledový čaj domácí bez cukru, takže si určitě uděláme možná na to video. Takže tak. A já teď za chvilku vyrazím domů natočit další, dotočit tu část videa, že to se můžu uploadnout i s těma soutěžima, takže tak. No, ještě jsem něco chtěl, jo, nevíš? Nevíš, taky nevíš, tak dobře. Takže tak, no. To by vlastně tak všechno ze sobotního videa, jinak bylo, to vypadalo na bouřku, ale nebylo, teplo bylo zase lidi, takže pecka, no. A tak, a jestli vám tohle video líbí, určitě hoďte like, se na kanál vydejte odběr, dejte lajkujte a ahoj v dalšího videa.